Dobrý den, přeji vám krásné červnové dopoledne. Vítejte na našem webináři, kde se dnes budeme bavit o utilitních sítích. Pokud byste měli v průběhu webináře jakýkoliv dotaz, určitě se zeptejte pomocí sekce otázek. Pokud by vás dotaz napadl až ex post, využijte prosím pak pro další diskuzi stránku s Community. Odkaz najdete nyní v chatu. A abych vás udržel v dělosti, během webináře mám pro vás připravené dvě ankety, kde budu moc rád za vaši zpětnou vazbu. Tak je prosím a nepropásněte. V rámci dnešního webináře si uděláme takový zběžný úvod do světa utilit. Projdeme si jejich základní body, představíme si základní koncept, mechanizmy, strukturu a řekneme si i něco málo k jiným reprezentacím sítí. A v druhé části přejdeme lehce od teorie k praxi, kterou podpoříme několika ukázkami. Tak můžeme jít na to. Když začnu obecně, mimo GIS, utility jsou jednoznačně strategicky významná oblast našeho každodenního života. Ostatně, stačí si přečíst zprávy, přečíst si knihu například o civilizačním vývoji, nebo jen zavřít oči a představit si náš běžný den bez elektrické energie, plynu, paliv, vody, odpadů, internetu. Pro mě skoro nepředstavitelné, nevím jak pro vás, případně podělte se s námi o vaše myšlenky na toto téma v chatu. Každopádně, SRI si význam utilitních sítí uvědomuje a proto zde existuje systémové řešení určené pro digitalizaci, zprávu a práci s těmito prvky kritické infrastruktury, a to tedy nazýváme ESRI Utility Network. A my v našich webinářích rádi mluvíme o produktech, tak dneska tady to bude trochu jiné a utilitní sítě bych spíš nazval systémovou implementací různých SRI komponent. A pokud jste se někdy ptali, ať už nás, kolegů, sami sebe, co je to digitální dvojče, pokud jste ten termín zaslechli, tak utilitní sítě je za mě vyjádření tohoto termínu v celé své kráse. A myslím, že důvody za chvíli vyplynou. Ale abych vás malinko nalákal, pomocí utilitní sítě si můžete vybudovat vaší síť do ohromného detailu. Na úroveň jednotlivých vývodů, například z vodojemu, nebo jednotlivých vláken optického kabelu u telekomunikační sítě a tak podobně. Je to tedy skutečné převedení reality do její digitální podoby. Tím vám ulehčí její zprávu a zároveň přinese možnost modelování různých situací, například pro krizové stavy, výpadky, no a hledání, a teda dávám tu možnost hledat řešení dřív, než nastanou ty situace. Ono na utilitní síť nemusíme hledět jen jako na celoměstskou, celou republikou síť, ale i v menším například mapování záložních zdrojů v elektrárnách. Asi většina z nás elektrárnu zařadí čistě do elektrické utilitní sítě, ale v elektrárnu potřebujete vodu na chlazení. A když vám vypadne okruh chlazení, nemusí být to úplně legrace. Ostatně známe to z historie. Pomocí utilitní sítě si tak můžete tyto nedadále situace nasimulovat a říct si, jak systém zefektivnit, aby se dol hlaváry zabránit nebo ji co nejrychleji odstranit. A samozřejmě každá taková odstávka stojí peníze a díky utilitní síti může, můžete být skvěle připraveni. A přitom se tady bavíme pořád o GISu, o 2D mapách, 3D scénách, datovém modelu, databázích, službách. Takže je to takový klasický GIS. Na druhou stranu, my pořád mluvíme o tom, že GIS má nějaké poslání. Tak tady, v případě těch utilitních sítí, si skutečně myslím, že to poslání je vidět na kilometry daleko. No a pokud bych měl vypíchnout ještě jeden pozitivní vliv na naší eh, organizaci, kterou utilitní síť bude mít, pak to bude určitě zlepšení komunikace mezi vaším GIS oddělením a tím segmentem organizace, která má tu vlastní utilitu na starosti, respektive její provoz, zprávu. Proč? Uh, protože kvalita, respektive přesnost a komplexita tvořeného digitálního dvojčeta se bude odvíjet právě od míry znalosti dané sítě, jejich komponent, fungování a procesu. Takže z toho vychází asi první moje prosba směrem k vám, prosím, mluvme spolu. Hned na úvod bych se rád zeptal, co vy a utilitní síť, jestli už jste to slyšeli, neslyšeli, prosím, podívejte se do sekce Anketa. Když jsem pro vás předpřipravil sadu odpovědí. Zkuste se do jedné z ní, nebo do více, a strefit a já budu rád za vaši zpětnou vazbu. Chvilku vám dám, abyste měli čas tam odpovědi zadat. A pomalu myslím, že můžeme vyrazit dál. Každopádně moc vám děkuji za odpovědi. Máte-li utilitní data, máte na výběr několik možností, jak je zpravovat. Bohužel z vlastní zkušenosti vím, jak to se sítěmi bývá. Buď existují zastaralé plány, ještě třeba z minulého režimu, nebo se sítě různě doměřují, takzvaně po záhozu, což té kvalitě té sítě rozhodně nepřidá. No a všechno pak hodně dohání lokální znalost, která je sice neocenitelná, ale na které zprávu sítě podle mě zakládat dlouhodobě nejde. Mimo to můžeme utilitní síť mít zprávovanou nebo uloženou v rámci hromady různých kresů nebo gizdat v plochém datovém modelu, které na sebe v lepším případě nějakým způsobem navazení, navazují a dávají nějaký smysl. V tom horším jsou to pouze segmenty bez jednotného datového modelu, a poskytnuté různými dodavateli, ale bez nějaké topologické návaznosti, kontroly, a to už nemluvím vůbec o nějaké a, funkční kontrole těch jednotlivých prvků sítě. Topologickou kontrolu a částečně kontrolu funkční bylo možné najít geometrické sítě, což byla starší generace sítí, teď se k tomu dostaneme, ale ta je i a, z dnešního pohledu ještě malinko, řekněme, za zenitem. Takže odpovědí za mě osobně na moderní zprávu vedení utilit, jednotný datový model, kontrolu topologie, logického napojení, kontrolu vazeb na správné strukturální segmenty sítě, jako jsou například šachty, kopky, sloupy, případně kontrolu objektů jako takových, prostě to znamená, že přípojka by neměla jít z hydrantu, ale ze správného typu šoupěte, tak tou odpovědí na tyhle požadavky té sítě, navíc ve formě jednoho balíčku, je za mě právě ta ESRI utilitní síť. Vlastní architektura utilitní sítě vychází z principu moderního webového GISu, na kterém stojí celý ESRI systém. Nejinak je tomu tedy pro té utilitní sítě, kde je opět e, mozkem portál a nervovou, nebo nervovými drahami jsou webové služby, které propojí ten mozek s jednotlivými končetinami, tedy za mě klientskými aplikacemi, ať už je to třeba Argis pro FieldMaps, webové aplikace. Samozřejmě, protože ke službám bude přistupovat víc lidí na nás, tak nechceme mít v datech nepořádek. Proto každý z může upravovat data do své verze, čímž nezmění ta data produkční, a respektive ne před kontrolou těch dat a jejich splatněním. Navíc, pokud byste spravovali více utilit na například vodovody a kanalizace, nemusíte zbytečně pro každou vytvářet separátní databázy. Stačí jedna databáze, kde se každá síť dělí na úrovni tématu, na, na, úrovni tedy tzv. domén. Tedy a ty domény mohou být například voda, plyn, elektrická, elektrická energie, nebo elektrické vedení a podobně. V rámci utilitní sítě také spravujete vlastně dvě sítě na raz. Jednu logickou, to znamená tu, to vedení a jeho funkční prvky, kterými daná komunita přímo protéká, možná například klasicky vedení, a zároveň s tím síť strukturální, tedy fyzické prvky, kde ta komunita přímo neprotéká, ale jsou jakýmsi, pomocným, jakýmsi pomocnými prvky. Jsou to například sloupy, výkopy a šachty. Utilitní síť, má jasně daný datový model z pohledu, z pohledu vrstev. Ale to rozhodně není důvod pro opuštění webináře, Teď, abyste si neřekli, jo, jo tak uh, my máme spoustu vrstev, to asi do toho uh, datového modelu SRI nemůže, uh, nemůžeme, nemůže dát. Můžeme, nebo respektive můžete, a to si ukážeme. A určitě tahle ta unifikace vám přinese jistotu a jednotný formát dat. Takže ano, vynutí si to na začátku nějakou nutnost úklidu, ale opravdu vás na konci ta unifikace a to sjednocení odmění. Pokud jste už zkušenými správci sítí na platformě SRI, možná jste se už v minulosti setkali, nebo možná stále pracujete s takzvanou geometrickou sítí. Geometrická sítě je starší generace sítě, která nevyžívala ještě webového GISu v podobě tak, jak ho vnímáme dnes. Pro geometrickou síť byl hlavním klientem ArcMap. Jeho životní cesta, jak už asi víte, se pomalu blíží ke konci. Navíc oproti dnešní utilitní síti měla některá omezení. Takže pokud přemýšlíte o nasazení sítě, nebo byste rádi povýšili váš GIS do webového, pojďme se dále bavit už jen o utilitní síti. A nyní taková odbočka, kterou je třeba vyjasnit, aby vás do budoucna nemátla. Spolu s utilitní sítí vyšla na svět i tzv. Trace Network. Ta ale není určena pro zprávu jakékoliv utility, jenom pak určena především pro zprávu vodních toků, případně železnic. Viděl jsem use case i na tento druh sítě. Každopádně Trace Network nemá jasně předefinované schéma, což můžete zpočátku vnímat jako. Omezení na straně utilitní sítě, která naopak to schéma jasně předefinované má. Ale jakmile se do té utilitní sítě ponoříte, budete za ten pevný datový model rádi. Stejně tak je možné vnímat rozdíl mezi přísnými pravidly na straně utilitní sítě a volnými pravidly v rámci Trace Network. Pokud bychom tyhle dvě věci u Trace Network považovali za výhodu, pak už jednoznačně, jakože za mě nejsou, ale pak už jednoznačně. Uh, musí každý uznat, že Trace Network funkčně výrazně ztrácí, ať jsou to chybějící dělení na menší logické oddělené segmenty, takzvané subnetworky nebo podsítě, možnost trasování, schémata, pravidlová mezení, uh, různé řízení, propojení prvků sítě a mnoho a mnoho dalšího. Ostatně ten uh, seznam těch rozdílů je velmi výmluvný a je vidět v té tabulce, uh, která porovnává funkcionalitu Trace Network a. A utility network. Jak jsem před chvílí zmínil, utilitní síť stojí na premise webového GISu. Co je to ten webový GIS? Modří už e, asi vědí, ale opakování matka moudrosti. Takže utilitní síť, jak už jsem zmínil, není produkt. Je to integrace pro, produktů, která využívá pro tu hlavní komunikaci webové služby Argis Serveru. Data připravujete v Argus Pro. Data ukládáte do geodatabáze. Utilitní síť pomocí těch služeb vizualizujete na, map, na webu, mapivru nebo ve webových aplikacích nebo v mobilu a v aplikaci Field Maps, nebo si vyvinete vlastní nástroje pomocí SRSDK. Ale ty služby, jak tady vidíte, skutečně propojují ten svět z toho jednoho centrálního místa do všech těch koncových aplikací. Ale u té sítě jako takové bych úplně nekončil, když se bavíme o tom webovém GISu. Zkuste si představit velký obrázek kolem webový GIS. Buďte teď trochu megalomani. Například máte síť a v ní máte prvky. A tím byste z pohledu sítě mohli končit. Ale ta síť obsahuje měřiče. Ty měřiče můžou mít nějaké hodnoty. Ty hodnoty můžete využít pro analytiku. A tím pádem, protože to máte propojeno těmi službami, tak můžete. Analytika může být klasická, nebo to může být business analytika, nebo budete chtít ty hodnoty jenom prezentovat, například story mapami, dashboardy, insights, nebo tu síť zase pomocí jiných služeb budete chtít použít v kombinaci s 3D daty. Velmi hezké je to například v kombinaci s BIM daty a v jedné, v jedné scéně, a to i funkčně, když pominu ten krásný vizuál. Každopádně službami můžete přidat ty informace z té utilitní sítě i do jiných negisovských systémů. SRI pracuje na otevřeném REST API, které je nebo relativně jednoduché integrovat i jinam. Ty data z něj dostanete velmi jednoduše. Takže pokud se bavíme o, o webovém GISu a konkrétně té síti, tak Nezaměřujeme se při té implementaci jenom na ní, ale hledejme ty další konsekvence a kombinace v rámci různých dalších systémů, které využíváte v rámci vaší organizace. Takže myslete ve velkém. Obecně, když se bavíme o GISu, myslete ve velkém, protože to můžete, můžete toho dosáhnout, toho velkého výsledku právě pomocí ESRI a webového GISu. Z těch navazujících příkladů webového GISu, o kterých se můžeme bavit, to může být například zpráva majetku, zpráva aktiv, stavů, minimalizace rizik, hodnocení závad, inspekce, monitoring, případně řízení provozu, plánování pracovních sil, informace o situaci, rozhodování na základě polohy, údržba, kontrola v terénu, připojení odpojení zákazníka, když se teda vrátím k těm sítím, Obecně vám GIS může pomoct při zefektivnění životního cyklu projektu od plánu až po údržbu, nemusí to být síť, ale samozřejmě tím příkladem, když se vrátíme k tomu tématu našeho, našeho webináře, je samozřejmě i vlastní zpráva sítě, kdy můžeme řešit chování objektů, detaily vnitřků zařízení, to znamená velmi detailní modelování, 3D vizualizaci, schémata sítě, trasování a tak a tak dále. Takže teď už víme, proč mít utilitní síť, kam patří v rámci systému Orgis a teď se podíváme na ní trošku víc do detailu. Utilitní síť obsahuje vždy jednu strukturální síť, což je síť, která přímo nepřenáší vlastní komoditu, například elektrický proud vodu, plyn, ale zároveň modeluje prvky, které se na té síti nachází a velmi úzce se pojí s tou druhou, tedy doménovou sítí. A do té strukturální sítě patří například výkop, sloup, šachta, budova ústředny. A potom, tedy už jsem zmínil tu doménovou síť, to je ta druhý, ten, ten druhý prvek té sítě, který představuje ty prvky, skrze které se daná komodita transportuje. A je to takzvaná doménová síť a ta komodita, kterou přepravujete po té sítě, je tedy onou doménou. Utilitní síť může obsahovat jednu nebo více doménových sítí všechny doménové sítě, ale sdílejí pouze tu jednu strukturální síť. Takže například na stejném sloupu můžete jíst elektřinu a datový kabel. A tady se na to pojďme podívat. Tady vidíme takzvanou asociační vazbu prvků doménové sítě, což je vedení a nějaký ten přípojný bod. A ten spojujeme na prvek struktury, tedy na ten sloup. Takže vzniká tady vazba mezi tou doménovou a strukturální sítí. Na druhou stranu těch vazeb můžete mít víc a můžete je se vazbit i v rámci té doménové sítě, jako tady v, tom, v té ukázce, kdy máte jeden kabel, optický kabel, který obsahuje x vláken. Takže první vazba kabel vlákno. Následně tady máte nějaký terminál. Ten terminál má vstupní a výstupní porty. A vy v rámci modelování té utilitní sítě napojujete, nebo respektive modelujete napojení těch jednotlivých vláken na ty vstupní porty. A na druhé straně zase modelujete výstup, výstupní porty, které se napojují na další vlákna jiných kabelů. Takže myslím, že si to každý asi dokážeme představit v reálu, jak bychom něco takového dělali. A zase, když se teda vrátíme k tomu, k tomu termínu, za mě je tohle to krásný příklad toho eh, zmíněné, už zmíněného digitálního eh, dvojčete. Abychom byli schopni namodelovat síť co nejdetailněji, tak si ty data nějakým způsobem musíme dělit. Tu utilitní síť dělíme na týry a pod sítě, neboli subnetworky. Dále třídíme nebo dělíme prvky té sítě do skupin, říkáme jim takzvané asset groups. A v rámci těch asset groups, tedy skupin prvků, dělíme ty prvky sítě, na, nebo respektive v té skupině potom uh, dělíme ty ty prvky na takzvané asset types, to, to znamená na jednotlivé prvky. Na konci tu jsou ještě kategorie, které pak pomáhají při správném trasování mezi prvky. Možná se to zdá teď až moc složité, ale věřím, že to hned začne do sebe hezky zapadat. Mrkneme se na to trošku do detailu. Tady vidíte, že začneme týry a týr jako takový modeluje hierarchii, jak síť danou komunitu dodává. Jak ta komunita tam běží po té síti. Takže může to být například tlakový okruh nebo část sítě o určitém napětí. A je to tedy První úroveň dělení sítě na podsegmenty. Týry, které tady máme, definují různá pravidla, jako jaké prvky mohou dále dělit tu síť na drobnější úseky. Těmto uh, dělícím prvkům říkáme subnetwork controllery a těm uh, dalším částem říkáme podsítě nebo subnetworky. Za chvíli se k ním dostaneme. Nebo nám týr říká, jaké prvky v daném týru můžeme mít. Týru můžeme mít víc než jeden. Ale jsou vlastní pouze pro, do, pro doménovou a, síť. Tíry mají v základu dva typy topologie, Takzvanou partition. což je třeba elektrická síť, kdy každý prvek patří jen do jednoho týru. Tady například vypínač nízkého napětí nemůže být součástí jiného týru, než jen toho pro nízké napětí. Určitě bychom ho nedali do vysokého napětí. To by nedávalo smysl. Druhým typem je hierarchická síť, kdy ty prvky sítě mohou patřit do více týrů, to znamená šoupě, které může být jak v pocíti systémového týru, tak tlakového týru. Další částí je pocít. A ta pocít představuje topologickou část týru, například tlakové zóny, a všechny prvky pocítě do ní spadají, do té konkrétní pocítě. Pocíť řídí trasování a definuje vizualizaci vaší sítě například mapy okruhů a tlakových zón. V rámci té pocítě se tedy řeší, jak jsou prvky propojené nebo ne, jestli nejsou propojené. No, takže propojení právě, nebo kontrolu propojení řeší, uh, řeší uh, podsí. Každá pocíť začíná tzv. subnetwork controllerem. To může být například vodojem typicky, který rozvádí vodu do více částí uh, města. Když už mluvíme o napojování, zde je kromě kontrolerů potřeba zmínit také terminály. Ty se často používají jako subnetwork kontrolery. Terminál slouží k definování vstupů a výstupů na daném prvku. Například u vodojemu to mohou být výstupní napojení vodojemu na tu síť, na tu další síť, skrze které potom, jak už jsem zmínil, voda zásobuje ta, ta, jednotlivá, ty jednotlivé části města tedy jednotlivé podsítě z pohledu utilit, ESRI utilitní sítě. Ten terminál může být jednosměrný, to znamená, že komodita jde uh, do nebo ven toho uh, terminálu s jen jedním směrem. A nebo může být ten terminál obousměrný. Terminály jsou tedy logická propojení a v mapě je teda budete hledat těžko. Oni jsou součástí nějakého, uh, nějakého dalšího uh, prvku, například transformátoru ale určitě je využijete právě pro mapování směru toku, případně pro dělení té sítě. Zase, vím, že už to tady několikrát zaznělo, ale za mě terminál další důkaz, že utilitní sítě je digitální dvojče. Podívejte se na ten obrázek, tam vidíte transformátor, jeho napojení v reálu na, na, na sloupu. Zároveň hned vedle je jeho vizualizaci tak, jak by se modelovalo v rámci utilitní sítě. To znamená, každý vstup můžete snadno namodelovat a přenést tak tu skutečnost, kterou vidíte normálně na tom sloupu, do její digitální, do její digitální podoby v rámci a utilitní sítě a toho datového modelu. To by byly ve stručnosti hlavní části sítě. Teď se určitě bude ptát, jak tohle všechno kolem uložíme v geodatabázi. Datový model při své komplexitě se skládá jen z několika vrstev. Strukturální síť uložíme do tří vrstev. Je to Structure Junction pro bodové prvky, jako je Slope, Structure Line pro liniové prvky, jako je Výkop, Structure Boundary nám bude se vymezovat tvary objektu, například objekt rozvodné stanice. K tomu nám pak pomáhají ještě dvě tabulky pro negrafické prvky, tedy prvky, které nechceme vést z nějakého důvodu v té síti. Graficky myslím zakreslovat je tam, ale zároveň chceme mít Zaznamenané jako systém of record v rámci, v rámci toho datového modelu. Takže tam máme právě tu tabulku pro zase pro lineové prvky a pro bodové prvky, ale vedené pouze tedy v tabulce. Pro tu doménovou síť si vystačíme se čtyřmi vrstvami pro bodové, lineové a kontejnerové prvky, takzvané assembly, a dále pro propojkové prvky bez nějaké další a, funkce. Ale ty jsou tam potřeba. Například nemůžete propojit dvě potrubí jiného typu, pravděpodobně jiného průměru, bez toho, aby tam nějaká propojka byla. To by ve skutečnosti nedávalo smysl a tak právě by to nedávalo smysl ani v té digitální reprezentaci v SRE-utilitní síti. Potom tam máme ještě dvě tabulky, opět pro zápis negrafických prvků. A to si můžete představit jako vlákno v optickém kabelu. Ty jsou sice fyzicky lineová, ale já je nechci vést graficky, protože měl bych třeba optický kabel o 100 vláknech, takže bych, pokud bych graficky zaznamenal každé vlákno, tak bych to měl 100 separátních čar pro každé, pro každé vlákno ještě vedle toho kabelu. Ale právě proto zapisuju tyhle vlákna do negrafické tabulky a obdobně je to i pro negrafický zápis bodových prvků, kde používáme tedy tabulku Junction Object. Pak jsou tam v tom datovém modelu dvě polosystémové vrstvy a to je vlastní, vlastní položka sítě a vrstva subnetline, která uchovává informace o jednotlivých podsítích. Nebo se pak můžeme setkat ještě s doplňkovými tabulkami, například další navázanými tabulkami pro inspekci, například šoupata, která doplňují tu informaci o těch, o těch například bodových nebo linových prvcích, které jsou přímo v mapě vizualizovány v rámci toho hlavního datového modelu té sítě. Tak a po teoretickém úvodu, na kterém budeme dál stavět, se přesuneme k postupu praktického nasazení. Hned na úvod vás čeká zásadní rozhodnutí, jak začít. Budete vše stavět sami na zelené louce, to znamená, musíte si vytvořit vlastní doménovou síť, vlastní prvky, subtypy, ty tvoří Asset Group, vytvoříte si vlastní domény teda pro definici těch prvků sítě, vytvoříte si vlastní terminálové konfigurace, vlastní atributy, definujete vazby, týry a obecně pravidla pro vše ať už je to propojení, atributová pravidla pro kontroly a tak dále. Je to spousta práce, kde musíte dobře znát jak tu gisovskou část, tak i tu odbornou část. Nebo je tu možnost použít předpřipravenou šablonu, což je cesta, kde už SRI připravila šablonový datový model, který je předpřipravený pro danou komoditu, danou oblast, a vy si ten datový model vezmete a upravíte si ho k obrazu svému. Ale už tam máte připravené postupy, jak začít. Můžete se s tím lépe seznámit a můžete se inspirovat tím, co už ESRI vytvořilo. A já osobně bych tedy doporučil pro tu cestu, pro ten začátek tuto, tuto cestu. U těch Argis Solution, tedy u těch šablon je potřeba se zastavit. ESRI má mnoho šablonových řešení pro různé operace a mezi nimi je i sedm statečných pro a, utilitní a, sítě, nebo řekněme sedm utilitních šablon. s tak přináší předpřipravené modely pro elektrické vedení, telekomunikace, plyn, teplovody, kanalizace, dešťovou vodu a vodovody. V každém řešení najdete projekt, pro Argis Pro spolu s testovacími daty a takzvaným asset packagem, což je prázdný utilitní datový model se všemi vlastnostmi a daty, které vám pro import do té cílové geodatabáze budou sloužit. Případně máte tam i asset package prázdný, který můžete naplnit vlastními daty a následně je importovat do geodatabáze pro další práci a pro další nasazení. Kromě toho v Argus Pro najdete sadu tásků, které vám celý proces usnadní. Takže vás tam povedou krok za krokem a budete vědět, co máte dělat. A i člověk neznalý té práce, možná neznalý a Argis Pro by si s tím byl schopen poradit. Za chvilku se na to podíváme. Ale ještě než se pustíme do vlastní ukázky, zeptám se ještě jednou já. Který obor z toho, co jsem vyjmenoval, té utilitní sítě by pro vás byl, který, který by vás zajímal nejvíce? Prosím, opět se podívejte do sekce Anket, kde mám připravené otázky. Tady můžete vybrat více než jednu odpověď. Budeme rádi za vaši zpětnou vazbu, abychom věděli, co vás zajímá. Je tam taky odpověď jiné, to znamená, pokud byste si nevybrali nic z toho, co ESRI nabízí v těch šablonách, určitě nám dejte vědět, jaký obor by vás zajímal a my bychom vám určitě... Pokud by vás to více zajímalo, uh, určitě bychom se pokusili vám výjít uh, vstříc co nejvíce. Zase si dáme chvilku času na odpovědi. A opět uh, vám moc děkuji za vaše odpovědi do, do ankety. A nyní se tedy z prezentace uh, už podíváme na ukázku a začneme ve webovém prohlížeči. Nyní jsme na stránce Se Solutions, které SRI poskytuje. Solutions jsou šablonové projekty nebo různé šablony aplikací. Vidíte, že jich je tady skoro 140 pro skutečně různé typy úloh, ale nás v tuto chvíli zajímá akorát ty utilitní. Ty jsou převážně tady a pro naše další ukázky nás bude zajímat ta, ten vodovodní. A ten mám tady pod názvem Water Distribution Utility Network Foundation. Když si rozkliknu detail, tak ho můžu hned nasadit. To znamená, že se mi do ArcGIS online případně Enterprise, podle, jak to je nastavené, stáhne projekt, který si následně můžete u vás otevřít, a zobrazí se vám projekt výchozí sri data. Tady vidíte, než se dostanu dál, že ta síť těch samplet je rozdělena na jednotlivé podsítě, jak tady má rozdělené a když si zazumím blíž, tak potom vidíme ty jednotlivé detaily, kde si můžu kliknout na nebovolný prvek a zobrazit si jeho vlastnosti a těch vlastností. Tady není málo. Tady třeba u, té, u toho potrubí vidím, jaký má je průměr, jestli je v provozu, Možná samozřejmě různě zaběhu měnit. A jestli tam má nějakou katodickou katodovou ochranu, jaký je tam typ vody, který, který, tam teče. Stejně tak spousta atributů je u těch šoupat. Tady u toho si podívám, se podíváme na to rozdělení. Tady vím, že mám, že vycházím furt z toho základního datového modelu, to znamená z těch několika vrstev, takže o Water bude v té device vrstvě. A tady vidíte to dělení, a že z té vrstvy vlastně máme nějaké subtypy, které nám tvoří skupiny prv, prvků, takže v tomto případě to je skupina prvků systém Wolf a systémový šoupat. Vidíte, těch skupin je tady skutečně dost pro a, namodelování, detailní namodel, namodelování modelování té odvodní sítě a každá ta asset group potom obsahuje ještě nějaký x. x samostatných prvků konkrétního typu, takže tady se jedná skutečně o systémové šoupě. Všechno tohle, co tady vidíte, je definováno v něčem, čemu asi říká, říká asset, asset package. Ten tady máte k dispozici a obsahuje spoustu pomocných vrstev, kterých si v podstatě nemusíte úplně všímat, a ty se tam napojují automaticky, jsou to různé domény, doplňkové no, do, do, informace k těm prvkům vazby. A tady vlastně vidíte ten, ten základ toho, co, a, co tvoří tu utilitní síť, těch několik, a, několik vrstev. A tohle je takový ten orchestr, orchestr okolo. A, takže i když takhle to vypadá skutečně jako monstrózně, tak nebojte se, skutečně budete pro to mapování používat jenom těch několik, a, několik vrstev. K tomu, abychom mohli s tím solution pracovat a osahat si ho, zjistit, jak vlastně taková utilitní síť funguje, tak tady S3 připravila, připravila spoustu tásků, ať už je to seznámení, postupná tracing, editaci, a instalaci prostředí, abychom s tím mohli dále pracovat. A pak je tady samozřejmě několik tásků, poměrně dost na vlastní zprocesování těch dat, které ať už těch ESRI, případně našich, do geodatabází a pak následně do služeb. Než se podíváme, jak na to, podíváme se na data, která jsem používal. Já tady mám data z obce Poniklá, to je taková malebná podkrkoneřská obec a moc děkuji za poskytnutí dat panu inženýru Tomáši Hajkovi, panu starostovi zdejšímu. A na těchto datech jsme tedy tu utilitní síť tvořili. Tak a teď jedna taková důležitá poznámka, ten jeden z těch rozdílů mezi utilitní sítí a těmi plain daty. Tady vidíte vlastně plain gisovská data, která jsem si v vyčistil, nahrál a tak to vlastně vypadá všechno v pohodě. Mám tady linie potrubní, mám tady různá šoupata na přípojkách, všechno vypadá, že to je v pohodě. Ale jenom na ten první pohled. Jo, to je zase něco, co vám třeba ta, ten standardní datový model neohlídá. Když se podíváme na několik ukázek problémů, které nemusíte takhle odhalit, pokud ty data dostanete, nebo si je naimportujete. Tak třeba tady, mám tady hlavní vodovodní řad a z něj mě na něj mě ústí přípojka. Tohle propojení samozřejmě asi není úplně v pořádku, protože vodovodní řad může mít určitý průměr a přípojka může mít úplně jiný průměr a přímý propoj by tak v reálu vlastně nebyl vůbec možný. Samozřejmě pokud napojíte linii na linii, tak je všechno v pořádku a může všechno fungovat. Ale a je potřeba to nějakým způsobem ohlídat, protože takhle jsme samozřejmě to digitální dvojče a tu správnost těch dat prostě nikdy, nikdy neměli a byl by to jen takový pelmel. Takže tohle je jedna z těch věcí, kterou vám utilitní síť velmi elegantně vyřeší. Další věc, kterou můžete, se kterou se můžete udat vlastně setkat, je dat. A teď je otázka, kde ten nepropoj je. Takhle nic vidět, když se přiblížím, blíž, teď už jsme v měřítku 1 k 7 skoro, tak vlastně pořád nic nevidíme. Já jsem si toho taky původně nevšiml, ale ten nepropoje vidět až tady, skutečně okolo měřítka 1 k 1, v podstatě v reálném měřítku. Tady vidím, že mi na sebe ty dvě linie ne nesedí. Zase, když bych s těmi daty pracoval a tady řekněme v poněklé mám těch dat relativně málo a i tak uh, myslím, že by taková chyba se nedala úplně lehce uh, odhalit. A díky utilitní síti se to vyřešilo poměrně jednoduše, protože tam je uh, kontrola právě té propojitelnosti, kterou řeší, uh, jak jsme si už řekli, po sítě. Takže tam mě, tady mě to na to upozornilo a byl jsem schopen to tedy uh, napojit a dostat tak tu správnou, uh, správnou síť. Když budu chtít tedy uh, ta svoje data povýšit do té utilitní sítě, tak uh, první, co udělám, je, že vlastně tyhle ty data, které mám tady, budu mapovat do těch vrstev, které mám tady připraveno testy v tom asset uh, package. K tomu tady slouží nástroj, který se jmenuje Create Data Loading Workspace. Tady vidíte, že mapuji jednotlivé vrstvy voje na vrstvy datového modelu. Takhle to vypadá jednoduše, ale asi tušíte, že to tak jednoduché nebude, protože každá ta vrstva má jiný datový model. Takže co teď s tím? Když si vygenerujete tenhle ten Data Loading Workspace, tak se vám vytvoří x různých Excelovských tabulek, které definují ten propoj. Tady to je ta hlavní tabulka, kde, říká, kde říkám, která ta vrstva a bude se mapovat kam a z každé té vrstvy, nebo z každého toho propojení vznikne ještě jedna. Tady se podíváme na vodovodní, na mapování vodovodního sítě, a vodovodního řadu, kde mapuju už ten konkrétní datový model můj na ten konkrétní datový model ESRI. Tady mám vlastně svůj datový model, datový model ESRI a tady je ta mapovací tabulka. Takže pokud mám odpovídající sloupeček, odpovídající pole, takové jednoduše nemapuji, pokud mám tady domény a chci mapovat domény, už musím použít jiné sloupečky a to mapování vypadá takto. Například skrze, tady mapuji materiál, moje možnosti materiálu na materiál, který mě poskytuje ESRI. Tady je důležité říct to, že to je co jsem zmiňoval na začátku, že utilitní sítě o komunikaci, a tady skutečně vy, když to budete propojovat, potřebujete hodně komunikovat s vaším oddělením, které má na starosti a má tu znalost té vodovodní sítě. To je tady opravdu neuvěřitelně potřeba. A stejně tak potřebujete znát ten datový model. Ten datový model si osvěžíte ve slovníku, který ESRI dodává ke každému Solutions a je tady vlastně popis všech vrstev. A pro každou tu vrstvu, to znamená Waterline, tady mám subtypy. A subtypy tvoří právě ty, ty Asset Group, ty skupiny prvků. Takže tady vidím, že když si kliknu na Watermain, tak tady vidím, že to je Asset Group, která má určitý počet Asset Type těch jednotlivých prvků. Tady je potřeba se podívat, co kde ESRI má. Když se podívám na to, jaké atributy vlastně ta waterline, jako ta zaštítující vrstva poskytuje, tak to najdu v sekci Fields. A když bychom hledali přímo ten materiál, který tady je, tak ho uvidím tady. Takže vím, že ta vrstva, ten sloupeček to pole obsahuje. A když bychom se chtěli podívat blíž, jaké hodnoty může nabývat, tak tady se to různí právě podle toho subtypu. A tady, když se podívám na watermain, to znamená na ten subtyp, a mám tady, najdu si tady opět materiál, tak tady už je to navázáno na doménu, protože že každý subtyp může mít jinou doménu, což je geniální využití toho SD datového modelu geodatabázového. A tak tady vidím jednotlivé Dovolené hodnoty, respektive jejich popis a číselnou hodnotu. Tam samozřejmě, jako u každé domény záleží, hlavně na tom číslu, ten popis může být libovolný. Čeho si tady možná všimnete, nebo možná jste si všimli, je to, že v tom slovníku chybí položka pro sklo. To znamená, že, jak jsem říkal, že ten datový model je pevný, tak je pevný, co se týče počtu vrstev, ale neznamená to, že vy si do toho datového modelu nemůžete a přidat další sloupečky nebo hodnoty domén. Já jsem si takhle přidal uh, sklo pro skleněné potrubí, protože i když možná mi nebudete věřit, ale v ponikle minimálně ještě před několika lety jsme měli skutečně skleněné uh, potrubí, asi jedna z mála rarit uh, v republice. Takže proto z toho dvodu jsem si sem přidával uh, sklo. A tím způsobem jsem, tím, tím pádem jsem si ten model customizoval nějakým způsobem. Jak mám párování dokončeno pro všechny ty vrstvy, které tady mám v té hlavní Excelské tabulce, v tom Data Reference Excelu, tak se vracím zpátky do Argis Pro, kde právě pomocí nástroje Data Loading, Load Data Using Workspace, nahraju na základě toho Excelu, což je jediný parametr, ta data do toho Asset Package. A teď už je to zase na mě, nebo respektive na vás, kterou cestou se vydáte. A můžete si vydat dvojí cestou. Ta jedna je mít uh, připravený uh, implementaci prototypu do single user environment, což je souborová geodatabáze. A nebo můžete rovnou začít plnit uh, enterprise geodatabázy. Já bych se tady přikláněl k tomu prvnímu a k té první cestě, kde si to lépe ošaháte, a můžete se potom zase zpátky vracet k tomu Excelu. Je to prostě rychlejší na to vyčištění těch dat. Tou cestou jsem teda šel já. A když se teda podíváme tady na tu, na ta, na ta původní data, kde jsou ty chyby schované, a když se podívám na to, když jsem si ten asset package nahrál do té, do té lokální, řekněme, utilitní sítě v souborové geodatabázi tak kromě toho, že jsem tedy využil, skopíroval jsem si symbologii z SRI mapy, tak tady jsou vidět ty jednotlivé, jednotlivé chyby, které tady jsou. A díky tomu vlastně mě neunikne to, že třeba ten propoj tam chybí, nebo i když ten mi možná utekl, protože propoj, ta síť může být stejně jako tady v tom případě tady na, tady na severu, může, může být oddělena. Na druhou stranu určitě by mě tady... Neprošlo A na mnoha místech mi tady procházelo to, že tam chybělo šoupě na propojení mezi hlavním řadem a přípojkou. A stejně jako potom s webovými službami tady můžete provádět editaci. Tady si to ukážeme v rychlosti, jak to funguje. A vidíte, mám tady dvě chybové oblasti a ten problém je v tom, že na tom styku, že jsou to obě dvě linie jiného typu, to znamená, nemůžou se dvě, dvě potrubí jiného typu na sebe přímo napojit, musí mít tady propojku nějakou, takže já tady najdeme si tady prvek T, to znamená, vy musíte skutečně dát správný prvek, který, který tam má být, dáme redukční, redukční propoj na ten spoj, teď se mi tady okolo něj ještě vytvoří takzvaná dirty area, to znamená, ten systém mě informuje o tom, že tady v tom místě došlo ke změně. A v tu chvíli, kdy já provedu topologii, kontrol topologie, tak vidíte, že ta chyba se odstranila a v tuhle chvíli tuto tenhle ten segment sítě máme topologicky topologicky čistý. Jakmile já projdu, vyčistím teda ta data, opět si, opět si vyexportuju tu geodatabázi do Asset Package. Tentokrát už vyčištěného. Tady vidíte, že v těch vám a se vám to snaží sry ulehčit, jak to jenom jde. Takže tady máte nějaký popis toho kroku, nástroj se vám otevře tady, nemusíte nic hledat a pokračujete potom tím krokem tvorby geodatabáze, aplikujete právě ten asset, asset package do, toho, do, té, do, toho, do té enterprise geodatabáze, následně, následně publikujete služby. V podstatě to už je takový standardní proces, data máte. A to už asi většina z vás bude znát, jak se publikují služby Nargis Enterprise. A následně vznikne takováhle mapa, která vypadá úplně stejně, jako jsme ji viděli před chvílí. vlastně. Nicméně v tuhle chvíli už netahá informace z lokálních dat, nebo respektive z lokální databáze, ale využívá uh, službu kterou jsem si vypublikoval. Co se týče té další práce s tou utilitní sítí, tak jedna z těch asi nejžádanějších věcí bude trasování. To znamená vyhledávání problémových míst v případě třeba nehody. Utilitní síť má samostatný, samostatný tab, který se otevře samozřejmě v případě, že tam mám tu utilitní síť. A když budu chtít trasovat, tak si přidám místo s tím problémem. Když si vybereme třeba, že by mohla tady někde prasknout voda. Tak, tady mám jenom jeden bod pro trasování. A v tuhle tu chvíli já si můžu vybrat z několika předdefinovaných traceů. Které já tady mám, když si vyberu trace, tak vidíte, že se vám tady otevře nástroj. Vyplním si, kde ten trace vlastně, no to trasování budu provádět, to znamená, budu ho provádět na vodě. Vím, že ty moje data jsou v týru water pressure a na tom to bude začínat i končit. V tuhle tu chvíli já můžu ten trace spustit a tady vidím, kde nebo které oblasti budou a tím, a tím tracem ovlivněny, nebo tím trasováním, těch, tou, poruchou tady ovlivněny. Takže v, tyto odběratele budou chvíli bez vody. Kromě toho, že mám vizualizaci nebo zobrazení té sítě v mapě, tak si můžeme zobrazit síť i konzervativněji, řekněme v nějakém, nějakém diagramu. Opět zase přebírám tady nějakou symboliku z mapy, aby to vypadalo stejně a mám to zobrazeno akorát v hierarchii. Tady si můžu mít celou síť a případně jenom její výřez. Co je na diagramech hezké, je, že vy si můžete různě diagramy zobrazovat, můžete s nimi pracovat, je tady na to samostatný, samostatný tab, anebo můžete využít právě i mapu, respektive tracing, můžete tady aplikovat ten vyhledaný, ten zvýrazněný, ty zvýrazněné prvky a přenést si je potom do toho toho diagramu. Z diagram můžete pracovat poměrně obsáhlé, to už je opět nad rámec tohoto webináře, takže spíše vězte, že, že tu je a že s ním můžeme, můžeme pracovat. Co se týče, když se vrátím do mapy, tak ještě jedna poznámka k trasování. Kromě toho, že můžete trasovat tak, jak jsme si to ukázali, to znamená vyplnit si ten... A to, to trasování podle, svých, podle své potřeby a můžete samozřejmě využít i historii, to se může hodit. Tak mimo to je tady ještě možnost trasovat pro trasování použít takzvaně konfiguraci. Vy si podobně jako si vytváříte trace, si můžete vytvořit jenom nějakou definici te, toho, toho trasování, kterou tady můžu použít, takže tady si vy, už vyberu před uloženou Předtuložený trasování právě pro vyhledávání postiženého šoupěte. My tady pořád pracujeme s tím, že tady došlo k úniku. Předtím jsme tady měli vybranou celou zasaženou oblast a tady jsem použil jiný typ trasování, který mě vyhledá ten nadřazený, to nadřazené šoupě, které je potřeba zavřít, aby tady potom ta voda nevytékala. Je to isolation trace, to znamená, já izoluji tu oblast od toho zbylého hlavního řadu. Proč zmiňuji ty uh, trace configuration nebo také name trace configuration? Je to z toho důvodu, že je uh, využijete při publikaci mapy. Budu se vám hodit potom na webu. Když si tady rozkliknu tu část uh, detaily trasování, dostanu se do uh, nabídky sdílení těch trasovacích. Uh, konfigurací a tady vidíte, které ty konfigurace já sdílím s tou webovou mapou, s tou webovou mapou, do webu, které potom si zobrazím ve webu. Jak potom takový trace ve webu vypadá, se hned přesvědčíme. Já tady mám připravenou aplikaci a mimochodem je to aplikace vytvořená pomocí Instant App šablony. To znamená, je to opravdu za tři minuty jsem měl tu aplikaci vytvořenou, která mě umožní trasovat v rámci webového prostředí. Opět tady mám stejná data, pracuji se stejnou službou jako v, pro, v tom Argis Pro, to znamená opět zase využívám předností toho webového, uh, webového GISu. A já tady úplně stejně, jako jsem to dělal, jako jsem to dělal v tom, uh, na tom desktopu, tak si vyberu místo, uh, ve kterém chci provést trasování, ale tady už to trasování nezade, nezadávám, ale mám tady právě uh, použiju právě ty konfigurace, které jsem si z Argis Pro, Pro vyzdílel do té webové mapy, takže právě třeba ten downstream, který jsme si ukázali, který mě vytrasuje tu uh, tu celou část, případně když zrušíme downstream a budeme tam mít ten jenom ten izolační, tak který mě vybere jenom to jediné šoupě. Takže stejným způsobem, jako jsme to uh, jako jsme to dělali v Argus Pro to trasování, tak ho můžete provádět uh, na webu. Ale utilitní síť to neznamená, že s ním musíte pracovat jenom v desktopu nebo v lehkém klientu, to znamená ve webovém prohlížeči, ve webové aplikaci. Vy si tu utilitní síť můžete přímo vzít sebou ven do terénu. A od toho je tady aplikace Field Maps. Field Maps je obecně aplikace pro sběr dat a prohlížení dat v terénu a nejinak je tomu i pro utilitní síť. Já tady mám s, svoji mapu s utilitní sítí, a když si ji otevřu, tak vlastně vidím úplně to stejné, co jsem viděl v Argis Pro nebo v té webové aplikaci. Samozřejmě je to díky tomu, že používám na všech klientech ten stejný jeden konkrétní webový ESRI GIS. To znamená, že pokud si otevřu, chci si zjistit například informaci o prvku, o tom a tady konkrétně o tom prvku zásobárny vody, tak si na ně kliknu a vidím ty informace, a, které jsem viděl Jinde. To znamená, že to je prvek, který je ze skupiny Storage, z Asset Group Storage, a je to konkrétně prvek typu Storage Tank, to znamená nějaký vodojem. Zároveň se tady dozvíte, že to je Subnet Controller. To znamená, pokud jste v terénu, tak můžete očekávat, že je to nějaký je to rozdělovací bod, který dělí tu hlavní síť na několik dalších podsítí. Zároveň tady vidíte, že ten prvek je připojený. To si za chvilku ukážeme ještě, proč to má vlastně v terénu význam. A vidíte tady uh, i název té konkrétní pocítě, o které se uh, bavíme. Když se právě podívám hned vedle na, na to šoupě, které tady je, a opět si zobrazím informace, tak uh, vy v terénu vlastně můžete přímo si zjistit, uh, jestli realita, odpovídá tomu, co máte v síti a případně to můžete nějakým způsobem korigovat, opravovat. A tady kromě toho, že teda vidím, že to je zase skupina, a skupina prvků systémové, systémových šoupat, je to systémové šoupě, není to subnetwork controller, ale zároveň vidím, že je připojen v síti. To znamená, pokud by neměl být připojen v síti, můžete tu změnu nahlásit a a z, a, a, nějakým způsobem se podle toho postarat o tu situaci dál, nebo naopak a, není připojen, můžete je potom opravit s tím, že ho připojíte a, a po a, aktualizaci podcítí, která vlastně za to spojení je zodpovědná, tak potom ten prvek bude zodpovědný nicméně, a, bude připojený nicméně, ta mobilní část má svoji nezaměnitelnou roli právě pro ty kontroly v terénu, které prostě od počítače ani od, ať už z společka, nebo z toho webového prožitěče prostě nemůžete často zjistit. Takže to by byl Field Maps a my se s prezentací můžeme nyní po Field Maps dostat dál. Takže máme za sebou tu ukázkovou nebo vsuvku s ukázkami a a tady už jenom na závěr, protože utilitní sítě je velmi komplexním tématem, které jsme samozřejmě dnes nemohli obsáhnout. Takže určitě doporučuji uh, další rozvoj, další informace o té utilitní síti a určitě budeme rádi, když se k nám vypravíte na školení. A nebo si můžete projít různé výukové či popisné materiály, ať už na stránkách learn.arvis.com, doporučuji a skvělé, skvělé materiál od kolegů z ESRI, kteří, kteří tu utilitní síť přímo vyvíjí, nebo jejich zajímavé články na ESRI blogu. Určitě nevynechejte ani videa z ESRI konferencí a spoustu užitečného, včetně možnosti se zeptat utilitních týmů, diskutovat s ostatními v rámci celosvětového ESRI fora, můžete na ESRI community. Zde na ESRI community kromě už, už uvedeného Můžete i do ESRI hlásit vaše nápady na vylepšení. Určitě jak v ESRI, taky tak my budeme rádi za vaši zpětnou vazbu. Určitě, věřte tomu, má to, má to, cenu. Tak a to by bylo pro dnešek a vlastně z celé naší letošní jarní webinářové série vše. Já doufám, že se vám webináře líbily, že jste se dozvěděli něco nového a užitečného. A prosím, nezapomeňte na nás, protože my se od vás také rádi dozvíme něco zajímavého, užitečného, konkrétně zase vám naše webináře líbily, jestli vás inspirovali, co by mohlo být jinak, co by mohlo být lépe, případně samozřejmě, jak vám můžeme v rámci vašich denních pracovních povinností dále pomoct. Takže se nám určitě ozvěte, kanálů je spousta, no a mě tedy nezbývá vám poděkovat jak za sebe, za vaši dnešní účast na webináři, tak vlastně na, za účast na všech ostatních webinářích i za své kolegy. Díky moc, uh, užijte si hezký zbytek dne a my se zase budeme těšit někdy na viděnou a naslyšenou. Takže hezký den a naschranou.